jenom pro tebe. Nevadí, já budu stejně tancovat jenom pro tebe, ať jí si vůbec nevšim. Protože... Kdo je tady hlavní hvězda? Já! Máš nějakou moc červenou pusu, holčičko? To je ta vášeň, co ze mě jde. Já myslím, že to je ta krev, co z tebe jde. Trapný! Jak to myslíš? Ty jsi někomu řekla, že si řežu dortu, abych je měla větší. Ne, já nemusím nikomu nic říkat. Ale až tady jednou skončíš, tak tvoje místo bude moje místo. Já už jsem si to totiž trošku pojistila. Ty mrcho, já si to taky pojistím. Tyhle dlouhý umělý nechty si do tebe zahajou, jak nikdy předtím. A teď se braň! Sakra, ty máš ale sílu! Do mě už se zarylo takovejch nechtů, že by se zdivila. Ty couro! Ty dívko!